Tak já si nechám čivavu. A suj. Takže... Fialovej. Jo. Kdo mi sebral fialovej suj? A nevybuchne nám loď? No nesmí to bouchnout do lodě, hlavně. Ne, já jsem zalezla. Tak kdo... ne, Au! to... No. OK. Já jsem chtěla ji otevřít, ale nezadařilo se. 100 korun. Chobotnice, Ty chobotnice! vole, Pacha, bouchne! Oh, No, další. já nevím. Tady jich je víc na těch skobotnic. A až to tady dostaneme, jsme tady na ten ostrovek. Počkej, já taháš jsem mě. radši tu mámu. Já vím, já jsem předtím chytla Jáušu, no, ono se to blbě dělá. Au. Se tam mladí. Bože. No, no. Dolů, A ne ty- nahoru. A ty jo, Do já... strany, ty to taháš nahoru vždycky. No jo, ale je to pode mnou tady ještě to. Ty to můžeš i podržet a namířit se, jo, vyhle. Ty jsi chytla zase mě. Ti pomůžu domů. Nekoupíme tady šnorchl, takhle. To je... No hej. To není To není šnorchl, šnorchl. to je periskop. To je, že vidíš v lodi něco. Možná by se mohli koukat jako my. Nebo nevím. To je možný, no. Nevím, jestli tam je. Jo, je tady. Ale to je velký, ty vidíš přes celou mapu. Tam jsou nějaký suši, ryby. A jo. Tak to je hodně Jo. dobrý. Je tady nějaká lednička, je tady blobfish. Horde? Ty somek. Co to je? Když mám na sobě nějakého krakena. Otevřete. Prostě nevím, co to je. Honem asi do lodi. Ne, to je i v lodi. Nemáš odjet? Aha, my jezdí ty zlý ryby. Tak Musí ne. je střílet, no. A ne mě. Dobrý, ty vole. To je těžký ve dvou tahat takhle těžkou věc. Sranej vejr. O. Zase waveka, co to má být? Jak je kvota. Ty otevřu. Já neotevřu. Ty vole. No, Ty vejry. Ne, to je fakt, tohle je fakt tyho na hovno. Otevřít! Je to tam. Dobrý. No. A je. A jde sama. Je tam. Blbost. To bude jaký to je nebezpečný ryby. Víš, co mi to připomíná? Terárii, ty vole. No. To odpálilo Míšu. Ten des... A tady to nechceš No. brát, to piano? Stojí 180 no. Aha, jak to? Horda. No, Tak tady jak vydržíme. to? ty vole, kámo. Jak to, že je Kde piano tam jenom za to 180? Obrovský. Tam vybuchla mina, ty vole. Ale on se to dotklo. Já mám Se lák. to bouchlo. Mně se to seká. Mě taky, mě se to frýzlo. Také no. Oh. Ty vole, loď posraná! Error, connection lost. To je super. A tady jsem sám teďka, no. Můžeme se na tebe připojit? Ukáž? A Připojit se do hry, můžu, Play. asi můžu. Petele. Jsem tu, připojila jsem se na tebe. No. Ty vole, se tady teleportuješ. Jsme úplně zničený. Budeme aspoň funglnový do další mise, jako opravený. To doufám. Ale za jaký nový upgrade, jo? Co to je? Nebo To nějaký je speed. nějaký armor. Co? No to je ta rychlost Aha. toho vozítka. Ono se to otevřelo. To je světlo? Asi. To nejde brát, ale tady dole Jo, je to repair... jo. Ne, co to je? A jsme opravený asi, ne? Jo. A já se naučím trefit do té meduzy, tam má ADHD. 50 stupně, no. Tady taky něco je. Až. Naši hojda. Co to je za uhoře? Míšo! Ty vole!
Míšo! Střílej! Já jsem střílela. To je to želok. A tady je i kraken. Já chci říct, že tahle teda se ovládá lépe, jo? Trošku jo. Oh. Jak hojda zase. No podle by měli snížit tu šance na ty hojdy, protože fakt je... Nedá se to někde nastavit? Úplně, že nedá, no. Jo, Chcete pomoct? otevřít. Myslím, že... Já potazbu. Já to neunesu sama. Ne. Dobrý. Jo? Tak jo. Nic jiného tam už nebylo, ne? Ne, já držím tebe, To počkej, znáš kyslík. mě. Já vím, ano, kyslík. To bylo nechtěně. No, já jsem asi dát. No, já jsem dát. Tady jich je hodně, tady je hodně. Ty vole... Ty vole, nestíhám, to je ze všech stran, to si Zase. dělají prdel, ne? Tam jako dělat. Já jsem umřel. Ne, Ty vole, by se teďka to jako zvedat nebudu. Jdi trošku dál, mámo. No, rychle. No, tady jo. Dámo, zachraň mu prdel. Ne, je Ne, těžký. ne, Ne. ne. Do prdele. Nevím, no, to je takový na chvilku hraní, no. To už je fakt lepší jiný hry. No, jako to mě docela vysílá, no, bych čekal, je taková milovná hra, ty jo. Přesně, že to bude lepší. To mě chytá docela naivě, no. Jo. To otevřeli. Víš, nechoď lutit, pojďte u lodě. Jo, bude horda. Tam je mina. Tak. No tady jsou všude miny. A na to vůbec neopojavilo to? Ale jako mina, doslova, to je na zemi. Tady je zlatý hovno. A Pomalu. jo. Oh, no. Zlatý hovno. Patrně. Já nám kyslík, moment. Ach, kyslík, no. A zase horda. Další hojda. Zvednem to nahoru a ty střel tu truhlu a vyndej. Tak, super. Jumbi. Paráda. Otevřu to. Kdy tam bude to Ečko, ty vole? No tak to si děláš prdel. Tady doslova vyndáme 3 věci, už je zase horda. Za každou minutu je to hojda. Co máš proti tomu dělat? No nevím. Super, otevřený chránit furt loď. To. Tohle ale nevím. Třeba ještě jsem tomu ubral. Můžu odpryč. Tak možná by si vytáhl Ty vole. To je píčovina, vole, srát na to. Najdem něco jiného. To jak to pejase může být tak těžký. No dobře, já tady nechávám. Jo, nech ho tam. Jdem dál. To jsme měli třeba 3. teammate, který by nám pomáhal. Vy, to by bylo super, kdybychom hráli ve 3. Vole. Pane bože. Ne. 18 slov. Ty vole, co to je? Co to je, vole? On úplně skáče, ty vole. Ty vole. Ah. Já bych si možná asi zahrála něco jiného. Bacha mina. Na saješí. Blběžka je možná dole. Jo? Ne, ono se to zavřelo. Ne. Dobrý. To je přímo pod náma. Ty vole, zase horda. No. Tady, Jimmy. Tady to můžeme nasat. 1700, to možná, myslíš, že to byla ona? Ne. No, i ta loď se by se otáčí úplně divně, to je už Tak ty jedeš jakoby pozadu, vole. No teďka jo, ale... Kdyby si odjel. Bye. Jsem tady Co tě tam zůstala. nechal?